Nejlepší hráč domácích Petr Kopecký. Peťo, co rozhodl dnešní zápas, že si neodvážíme žádné body? Dnešní zápas podle mě rozhodlo proměňování šancí. Měli jsme jich v první třetině dost na to, aby jsme mohli vést třeba 3-1, 4-1. A to se nám bohužel nepovedlo a soupeř trestal. Co zlepšit do dalších zápasů, abychom uhájili 10. pozici zajišťující playoff? Určitě proměňovat šance a větší nasazení bojovnost, jinak si myslím, že hrajeme dobrý florbal. OK, díky, hodně štěstí. Děkuji moc. Karel Ševčík, trenér domácích. Karle, dneska dobrý výkon, přesto jsme prohráli, co rozhodlo o této prohře? No, je to fakt škoda, protože dneska rozhodli fakt jenom nějaké detaily, drobnosti, moc se toho nepřiklonilo na naši stranu, fakt prostě my jsme udělali pár, jakoby ani neúplně hloupý chyb, ale prostě taky bohužel to tak je v tom zápase a soupeř to potrestal. Naopak Sparta hrála de facto bezchybně, takže tam moc to nebylo. Jo? A ještě, když jsme měli nějakou šanci, tak jsme dali tyčku, břevno. Prostě jsem z toho zklamaný, protože myslím si, že minimálně bod jsme si za ten výkon zasloužili, že jsme to měli dobře postavené do obrany. Všechno fungovalo, byli jsme celkem kvalitně na balónu. Je to fakt škoda, z mého pohledu to škoda. Díky a hodně štěstí. Matěj Čermák, nejlepší hráč hostů. Matěj, popiš dnešní zápas, co rozhodlo, že jste vyhráli. Tak my jsme chtěli navázat na vítězný utkání doma s hattrickem. To se tolik nepovedlo, do toho zápasu jsme stoupili trošku vlažnějiš, než jsme chtěli. Ale potom jsme to nějakým způsobem překlonili na naší stranu a ten zápas jsme vyhráli a dokončili. Dobře, díky. Ondřej Kašpárek, trenér hostů. Ondro, dneska jste vyhráli a berete 3 body, co rozhodlo o této výhře? Já si myslím, že hlavně to, že prostě jsme proměnili víc šancí než Otrokovice a asi prostě náš výkon, který jsme to, dneska jsme to odehráli fakt vyloženě spíš jako na morál a my jsme se měli s cílem, že si odvezem 3 body a dá se říct, že jako ta předvedená hra nebylo úplně ta priorita, kterou prostě jsme chtěli. Chtěli jsme odvíct 3 body. Dobře, díky a hodně štěstí v dalších zápasech. Já děkuju.